Připravil jsem si pro vás takovou začáteční sestavu, nebo ne, že úplně začáteční. My už jsme to tady včera na streamu skládali. A ta sestava byla fakt jako hodně do začátku, že to byli jako non-rare hráči. Hráči, kteří by šli každý po tisícovce, dvou tisících. A já jsem řekl, že to změním a že to udělám jinak. A že bych postavil sestavu ne do 40-50, ale třeba cca 100 až 200k. Něco, co, na co budete mít prostě už při první víkendovce, nebo ještě předtím, než kročíte do víkendovky, tak budete mít, dejme tomu, já nevím, x desítek odehraných hodin. Takže věřím, že prostě 200k nebude problém pro vás prostě nahrát. Takže jsem si říkal, že pro vás postavím něco lepšího, než jsme skládali včera, jo? Začneme teda BPL, já mám teda předskládáno už jako 5 těch sestav. 5 top lig, ale začneme tou BPL, protože já si myslím, že po BPL je jako největší schánka, potom jsou ještě nějaký hybridy, ale to všechno vymyslíme, potom nějaký meta týmy, nějaký, já nevím, další fun squady, ale začneme prostě normálně BPL. Tam možná, že bude ještě z nich, tady z těch top 5, možná nejdražší, protože BPL je obecně fakt jako drahá. Začneme brankářem, já to všechno skládám do 4-2-3-1, protože obecně nejvíc asi věřím 4-2-3-1, já hraju tu úzkou, ale jenom pro představu, máte tady tu širokou, abyste nezmátli, že prostě máte Kamko a máte tam dvojkou chemisty, protože tam mám hozenýho hráče, který je na kraj. Začneme z brány. Kepa, který teoreticky nebude asi úplně nejlevnější, ale počítám s tím, že by mohl být takových 20k, což nebude problém po 7 nebo týdnu hraní, asi nebude problém úplně jako na farmy ty coiny. Zprava jsem se rozhodl, že bych dal fan Bisaku. Tam není úplně o čem, protože on je dost hypnutý, fan Bisaka je dost hypnutý, ale zase ty staty, ani ten rating není tak moc, že by měl stát nějaký nesmysl. Takže za mě fan Bisaka do nějakých jako 10k. 100%. Dál z stoperská dvojce. Tam je toho taky na výběr jako dost, ale rozhodl jsem se pro dvojici Bai a Joe Gomez. Oba celkem vysocí, oba celkem jako rychlí a hlavně ten pace si myslím, že ve FIFA 20 bude dost potřeba. Protože jak už jsem zkoušel prostě z vlastní zkušenosti, jakmile je rychlej útočník a dá se balon za obranu a ten útočník se dostane fakt jako metr a půl až 2 metry před něj, tak bude hrozně těžký ho dohnat. Tak z toho důvodu prostě tihle dva vysocí stopeři. Jak Gomez 80 na pace, Bai 76 a oba dva jako celkem vyrovnaný physical i defending. Nalevo chlapci, tam úplně výběr není v Premier League. Úplně tam výběr není, ale rozhodl jsem se tam hrát Mendyho. Jako nejlepší, úplně největší strop, co můžete postavit v Premier League, je asi Robertson. Ale i ten prostě na 85 nemá dobrý moc defenzivní staty ani physical staty. Jsou prostě lepší obránci, než bude Robertson. A hlavně je to 85. Mendy si myslím, že za těch pár šupů, nevím kolik může stát, taky do 10k, si myslím, že asi udělá jako službu. CDMK, tam jsem jako neotálel ani na sekundu, jsem nepřemýšlel nad tím, že bych tam dal někoho jiného, jo. Duo ze Spurs. Sissoko a Ndombele. Erceg by byl pyšnej čet. Jako staty Sissoka. Out of this world, jako. 81 CMko s jeho výškou. Skoro jako, to jsou skoro chudit gang, to je prostě chudit chudých. Až na ty skilly, až na tu weak foot. Ndombele, nová akvizice v Tottenhamu. Sice 65 shooting, ale přeci jenom na začátek, prostě na 81 kartu. S tím dribblingem, defending taky slušně, 78 physical, 78 passing, takže jako ze všeho má něco. Sissoko bude spíš takový ten možná asi víc zataženější. Ale i tak prostě hrozně vyrovnaný obě dvě karty prostě z Tottenhamu. Fakt jako ta záložní řada Tottenhamu se moc jako povedla tento rok, konkrétně tady tíhle dva. Na kraje tam je jedna asi dražší varianta a jedna možná o něco levnější varianta. Ta levnější by měla být asi Maximin napravo. Ale vám hnedka ukážu, kdo bude. Maximin je tuším novej 5-star skiller? Nebo není nový 5-star skiller, chat?
Co myslíte? Já si to totiž nepamatuju. Já potřebuji nápověd od mého chatu, jestli je nový Firestar Skiller. Já tuším, že je. Je to nový Firestar Skiller? Yes? OK. Měl by to být nový Firestar Skiller. Jako 93 pace, 86 dribbling. Jo, shooting celkem prdelní, passing 70 jakž takž, physical taky nemá, ale prostě jako do rubriky Cheap Beast ho prostě zařadíme, že jo. To je naprosto jasný. Kolik může stát? Je to 79 rating, možná bude jenom hypnutý, jenom proto, že ty vole nosí Gucci headband. A prostě teďka se dostal do podvědomí lidí, že zase je v Premier League, no. Francouz, to se bude dobře linkovat s ostatníma ligama, takže jako na hybrid si myslím, že solidní. Navíc prostě má Strongling jak na Dombeleho, tak na Sisoka. 10K, max 15K, víc ne, na začátek. Nalevo, tam to bude asi dražší varianta, hele, z minulé FIFA jako dost známý jméno za mě jako Felipe Anderson, nebyl důvod to tam nedávat. Jako jedna z těch, a to je asi jeden z těch dražších hráčů, ten by teoreticky, ta jeho cena by se mohla vyšplhat na nějakých 30K, 40K možná. 4 star, 89 dribbling, 89 pace, 88 dribbling, 77 shooting, 79 passing. Prostě všechno má. Všechno má. Tenhle typek prostě zahraje jak na středním kam, L kam, R kam, no. Záleží, jak ho budete chtít hrát. A já jsem ho prásknul nalevo, jako má čtvrkou slabou nohu. A co jsem hrál snad jeho Inform ve FIFA 19, nebo co to měl OTVčko, tak to tam práskal jako levá, pravá, bylo mu to jedno. Shot power má celkem jako decent, takže proto jako Sandro. Ale je tam z čeho vybírat, můžete tam dát Martiala, můžete tam hodit na Switch Sonalda. Je tam strašně moc možností, ale hledal jsem čistě prostě LM a nejvíce mi asi líbil Anderson. Poměr cena výkon si myslím, že by mohl být fakt jako 10 z 10. Na Kamko, tam popravdě není úplně z čeho vybírat, chat. Tam jako jediný, kdo se mi líbil, nebo tak nějak jako rozumné míře cenově byl asi jako Lingard, ale říkám ty vole, Lingarda tam nemůžu dát. Pak jsem se kouknul na STčka s CFkama a tam mě oslovil jako jeden hráč. Zkušenosti s tím úplně nemá na tom středním kamku, jo. Nikdy jsem ho nehrál na středním kamku. Ale statově by si myslím, že by nemusel být úplně zahozený na tom středním kamku. A je to Gerard Deulofeu. On dostal změnu pozice, on byl tuším na RM, LM, nevím, myslím, že byl na pravé straně. A dostal změnu pozice na střed. 75 passing, což je na střední kam jako ze začátku celkem slušný. A o co mě hlavně šlo, tak aby mělo prostě to střední kamko jak pace, tak dribbling, no. Přesto se to všechno prostě tahá. Přes ten pace a přes ten dribbling. Takže ze začátku jsem říkal prostě, ať je tam někdo schopný prostě po nějakých, já nevím, 7, 10 dní po první Weekend League, tam prostě už se tam budou hrát jiný karty jako Havertz, se to tam bude hybridovat a já nevím co všechno prostě, jo. Někdo vole z nás budeme mít na Neymara, někdo na Hazarda, nevím, ale prostě ze začátku jako na střední kam, teoreticky by mohl být jako dost slušný, no. Tak proto Deulofeu. Věřím, že Gerardovi. No a na STčko taky. Strašně moc variant na BPL z Premier League, ale řekl jsem si, že celkem se mi líbí Zaha. Zaha má tuším 5 star skills. Chat, opravte mě. 91 pace, 87 dribbling. Zase prostě jenom kvůli tomu 91 pace. Prostě balony za obranu. Balony za obranu, které by v celé FIFA jako mohly fungovat. A který by prostě se těžko bránili a i když tam prostě bude obránce z 80 pace, 75 pace, tak by ho neměl jako chytit. Neměl by. Má 5 star skirmus a trojkou slabou nohu, no. Jako hele, na začátek se ta trojková noha si myslím ještě přehlíží. Tam jsou hlavně důležitý ty staty, no. Já jsem se fakt jako chtěl přiblížit tomu, aby tam byl prostě 95. Já bych tam klidně dal Sonalda, ale Sonaldo bude hrozně, hrozně, hrozně vysokou cenou. Sonaldo, kdybych ho tam dal, tak prostě, nebo kdybych ho měl porovnat s touhle sestavou, tak Sonaldo bude stejně drahý jako tahle sestava. Asi. Nevím, je tam i Origi,
Jasný, je tam Jesus, který by tam taky mohl zahrát, je tam fakt jako dvě, tři ještě dobré varianty, ale já jsem se rozhodl pro Zahu. Takže asi takto z Premier League, to jako odhadovaná cena při releaseu hry, dejme tomu 150k až 200k, ale jako za 3 dny, 4 dny, týden grindění, to máte úplně jako v pohodě. A takhle jsem zvolil Premier League.